Takže ahoj, já vás všechny vítám u turnaje typu B, muži, který se uskuteční ve dnech. Tak kdybych viděl 2. až 3. března v této hale. A já udělám jenom takový ten průlet, jak jsem si tak nějak vždycky říkal, že si to udělám ve svém volném čase, tak udělám jenom takový nějaký průlet. Tím vlastně, jak to bude, jak to je na turnaji a tak, takže vždycky na tom, kterým turnaji budu, tak udělám nějaký takovýhle průletíček. Tak jo, tak jdem se podívat a dneska už je teda druhý den a už se hraje už čtvrtfinále singlů a já budu hrát až čtvrtý single, takže teď máme chvíli času, tak se jdeme podívat dovnitř. Thank you.